się to parykiem. Tak tam to brzeno. Tak mnie ty tu zjeło, twoja mama. No to fajnie nie zabierała. A, w sumie. Myślałam. Jest naczelny. A, w sumie nie, ona są to zwykolejowe. Nějaký maso v těstíčku, já bych měl maso do vesty radši. Páry to uchytáme do záje. Udělej to. Mála víme teda. Jsi mi červený, ale. Co? Jsi červený. To je hodně pálivý. No, ale co jo. Tvojí mámu taky naučit. To mě neříká. Co? Jak to? Já se teda omelem dojídám, jestli to kečupu. Mám umřela ho. Vážně. Co je horší, ta voda nebo ty buble? Kávy. Už to cítíš, viď? Co? Už to akorát pálí, už to nemá chuť. Jo. To smrdí po sráči, ale. Jak to můžeš to? Kysuný. Hrozně mi šel.
cucchiaiate mai nulla, allora. Dice? No. Era meglio marce le obbligo i cipi, sincero. No me gusta que hubiera venido. Perdón. Y el cañazo. No casará, ¿sí? No. No, si te gusta, no. Ten mi cíne tady to bavu byla. Trochu smíná už. Jsme objevili ten film se suchým Noc v Roxbury. Byl jsem úplně šílený do toho. To mě ještě neviděla. Co tam je? Dva lůdři se chtějí kouknout na nejlepší párty ve městě. A udělali pro to úplně všechno. Sedáčů. Tady vezmu sedáčů. Ale je to zajímavý. Tady na u každého stolu je tý sedáčí stejně. Hele. To mě je divný. Potřebovala se jenom rychlostí. Víte, jsem třešný a najednou stolu už není sedáče. Čelý bák, ty vole. Já jsem vyskotal záchod, ty vole, já už se nepodobuji do toho světa.